děláš špatně, tak z tyhle tý strany teď to udělej stejně. Ne, tady máš přesně na druhou stranu. Vykroč pravou nohou a teď se pravou to je ono. Když to kdy takhle sem a udělej to stejně. Tak, vyměňte se v těch hojících, jo? Vyměňte se v těch hojících. Denej, v obě ruce. Jsi daleko zbytečně. Pojď blíž na, o metr. To je ono. A ze zhora balón. Ale jako hned ti padá vajíčko, takhle jako. To bylo asi si kvěděl. Matyáši, musíš být vohnutý. Jdeš tam prsama, nejdeš tam ramenem, jo? Tak, to je ono, úplně, mnohem lepší, jo? A ze zhora bys jel ťuknout těma rukama. Hej! Ze zhora si na to dostat. Spojit ty ruce za ním a ze zhora, to je ono, super. Ale jako jinak... Je, jako se připravený. Neseď na prdeli, Denisi. Jdem. Který rameno, Matěj, tam na tu stranu? Musíš se posunout vždycky. Pojďte dál, pojďte dál. A ty se vždycky posun, aby si jednou složil na levý rameno a jednou na pravý rameno. Tak, to je ono. Pojď dál. Tak, to je ono. Zamkni to, ale dozamkni to, Matěj. To je nebezpečný. Dozamkni to, Matěj. A Denis si trochu odporu do toho, jo? Nedej mu to zadarmo. Nedávej mu to zadarmo. Měníme se v trojici, dejte si... Tak je poprávší. Ještě jednou. Jak je dorazil. Připravený. Na kolenou, na kolenou. Výborně, tady je skaz krátka. Když chci utočit a dát pětku, tak jdu směrem sem. Dobrá skátka není, že ho chytneš takhle přece, ne? Dobrá skátka je, že ho vezmeš kolem dne, že ho vezmeš kolem stehe nebo kolem kolena, také mu je zcvakneš a dáš ho na zem. To chci vidět, kluci. Proto ten kluk nosí balon nahoře. Vy byste ho mohli dole zcvaknout. Motor! Jdem. Výborná skátka, jeden bod. 5-1. Jdem. Pojď, dělej, motor, motor, tady ulice, tady kluci, tady, jdem, hraj. Ne, to nebyla dobrá skátka, skátka, o, tak to nemůžu počítat, je to 6-5, jdem, motor, dělej, bude. Kluci, hej, abyste ho složili, musíte ho obejmout, jako klíště, tak jdem, motor, pořádný motor. Jdem, kdo chce bol? Tak hraj, jdem, hraj. Kuka! Výborně, ruce, tak obou rukou, výborná skátka, o, nebyla, nedotáh to. Jdem, nahoře balon, hezky, hraj. Výborný, hraj, jeden, další bod. Kuka! 7-6, výborný, hrajem dál, nesmí zahrávat, jdem. Dopředu. Dobrá skátka, jedem, hraj. Výborná skátka, jedem. Hraj. Hraj dál, jedem. Výborná skátka. Musíš jít dolů na ní. Tak. Výborná skátka. Tak. Tady se tady nemůžeš, jdem. A já jdu se tady. Když se to nehlásí. Kam běžíš až ty?
Pojď do kolena, jedem. Stačí. Ale ještě takto, musíme znát, když se tam tady...